Co ještě čeho lidi, já vítám u dalšího let's play a tentokrát je to už 24. let's play ze Šejka. A proč 24. a ne první, to je protože nechci mít zase, zase začínám od prvního dílu, takže zbytek je na mém novém kanále. No a přišel jsem jednu postavu, Krimina Mafia na S1. Prostě napíšu jméno a heslo, ono mi to napíše tohle. A když jsem šel na e-mail, no tak mi to nepřišlo. Takže já nevím, co to je, to zkusím ještě jednou počkat. Jako přijít o takovouhle postavu, tak jakože je to v řití. No vidíte, prostě nejde to, ani když prostě píšu jméno pomalu a nic tady prostě jako mezerník před tím nemám, ani před tímhletím. Nejde to, je prostě ztracený. Takže mám už jenom 6 postav. No nic. Jsme teda na doby na S1 jako tradičně. Tak. Koupím si třeba prstýnek. Tak. No, my splachujem. Tak počkat. Hodím si to do věže. Jo, to je lepší. Takže teda spláchneme s vámi let's play. Takže já si jdu zakrýt oči a 3, 2, 1, shit. What the fuck. Ale 162 000, jo. Tak to prodám, protože žádný item takhle nestojí. A dám si arénu. Ty vole, tak. 14. Jdeme na nočního trola. Většinou, no, ubírám mu většinou takhle, ale jednou jsem ho skoro dal. Kdybych dal kritik, nebo bych se vyhejbal, tak bych ho dal 100%, ale nevyhejbal jsem se. Takže my jsme na S10, kde je dobísek. Tak. Já mám full elíky, jo. Ukaž, to nečeknu. Jo. Dobré. Tak. Teď se mi chce krkat, protože jsem měl tu poděbratku s bublinkama, takže nevím. Zkusíme tohle jointa. To je kokounek. A nic. Co je tady? Bitva. Jo, to jsem vlastně dával já. Tak, já jsem si nedal nikoho. Dobře. Tak. Ukaž. No, dobré. Co, on se vyhnul? Ne, to co jsem nedával já. To co jsem 100% nedával já. Asi na 17 jsem dával bitvu. Nebo jo, vlastně na S21. Tak, dobře. Tady už si koupím toho Raptora. Kde je Raptor? Abych nemusel čekat jako kdyby 8 minut. Protože já jsem zvyklý vždycky 3,5, 10,5 a 14. A ještě nevím. Tak. My jsme teď na S5. Já to tady mám teď přeházený, nevím proč. Prostě napsal jsem nahoru do vyhledávače S a vždycky mi to vyběhnou všechny světy, takže teď jsem to měl nějak přeházený, já nevím. Co to bylo. Jenom se mi zvětšily. No nic, takže... Ale my tady máme pěkně hodně prachu. Oho.
Tak, co si zvětšíme? No, asi inteligenci. Počkej, dám to na 200, pade. A dám to na výdrž. Tak. Tak jsme to nějak namixovali. Dobře. No. 6000. Dobré. A tady S21, kde jsem dával tu cechovní bitvu. Ukaž. Ty vás se zmatený. Já teď vůbec nevím to, kde jsem dával bitvu já a kde ostatní a takhle. Tak. Dobře. Jdeme do čaroobchodu, tady máme zase nic. Tak. Máme tady 2 houbičky. Počkat. Jo, 28. Už jsem si myslel, že by měl to padnout klíč od 3. jenže on padal od 30. Se mi zdalo, že ty má nějak malou podzemí. No nic. Takže, no nic, dáme to do tohohle, protože jinýho nemůžeme to dávat. Tak asi teda vylepším tohle. Když je na sílu. Tak, obratnost. Dobré. A jdeme do něj. No sedách jsme ho nedali. O nic, ještě jsem asi malý level na to, abych ho dal. Nebo ještě jsem vlastně slabý. A nemám, jo mám elíky, jenže takový ty malý. Střední. Já potřebuju takový ty XXL. Tak, který je tenhle? S17. Ty vole. Takže končíme S17, jo, mi chci říct. Oho. Hej, tak ten je úplně luxus. Ty vlastně mám teď úplně velký damage. Oho, tak ten si okamžitě dám. Vlastně si výdrž trošku, aby se mi ty HPčka vrátily. Koupím si, nekoupím. Dobře. Zkusím podzemí. Tady mám kostlivce. Yes! Kostlivec down. A máme tady... Cíval jsem četl farářově improvizace. Tak padly nám bodky, úplně na hovno, takže ty prodáme. A koupíme si tam elík. Tak já jsem měl slabou zbraň, no, tak já se nedivil. To byla 12, já jsem ji nedal. Tak. Nasadím si tohle. A koho tam máme teď? Nemrtvej, ten o 14, tak toho se ještě nedám. Jo, dobré. 5 vyhraných bojů, level 13, ty vole. Tak, tady jsme teda dali podzemko, takže dobré. Většinou se zadaří, a většinou ne. Tak, klademe na poslední účet S17, kde je joint. Když tak já říkám s ním psovi joint místo dobísku, takže tak. Jmenuje se podle jednoho kluka ze třídy. Ano, Hugo, si to ty. Tak, jdeme do pošty. Páčinka, vle, žádná páčinka mě nemůže dát. Děláš prdel, ne? No, dobře. Už jsem si myslel. Ty, jo. Pane bože, já jsem si myslel, že jsem na 21, že už tady jsou 280. A mohli bychom se slavně podívat. Jo, kvistík. Tady jsou 196, skoro 200. Nitus. Ty vole.
se vždycky takhle rád dívám na postavy jiných let's playerů. Abych se taky většinou to podíval, co mají za věci a co ne. Tak to je těžký výběr, to je jako vykátka. A nebo počkej, já se zlepším inteligenci, pane no, já nemám navík, do prdele. Mám navík, ale přitom ho mám v inventáři. Ty vole, neblbni. A teď by taky mohl jít. No, já mám prachy, no, abych se vylepšil. Výdrž. Dobré. Ale ten kriminál mafia, ty vole. Já mám to. Já si vím, kdo mi ho sebral. Ale to jako jeden kluk uhádnul jako ve škole, jaký mám heslo, já jsem říkal, že jo, ale jakože já jsem to heslo, co on říkal, měl tady na té postavě, teď už tady mám jinačí. A jakože i na e-mailu mi to neto. Zavěnáčů, jak se dělá zavěnáč? No, takže řekněme, že je doby prdeli, teda kriminál, vole, no. Je tady vůbec? Je? Kdyby dostal ban? Co to do prdele je? Takže, já jsem tady včera neměl okřídlený. Hej, co to je, ty vole? Co to do řítě? No nic, tak já to nějak dořeším a zatím zdarec.